situace, aby to ne tam bylo co nejméněkrát. A dá se to ovlivnit způsobem, jakým se chováme. Většina lidí totiž to odmítnutí ani nikdy nedostane. A víte proč? Když se neopýtám. Ano, oni to ani neskusí. Protože co kdyby jim někdo řekl ne? Jak to zvládnou? Jak to přežijou? Co s tím budou dělat? Mimochodem, technika ne se používá v obchodě právě proto, aby se uspěl. Je to relativně nový přístup a ti z vás třeba pracoval někdo v korporátu někdy? No. Takže KPIs, co to je, tak musí víte, jo? KPIs, to je, že musíte plnit nějaký cíle. A většinou těch cílů máte, že si musíte domluvit nějaký počet schůzek třeba, nebo udělat nějaký počet telefonátů. Cílem samozřejmě je ve finále, abyste prodali. Ale přišlo se na to, a funguje to, že čím víc získáte ne, tím víc získáte ano. Statisticky. Je to zase nějaká technika, jde o to ji správně používat, ale dneska už jsou firmy, které chtějí, aby ty obchodníci za každý den splnili nějaký počet ne, který dostanou. Protože oni ví, že za určitým počtem ne vždycky bude následovat nějaké ano. To je statistika. A prostě ze statistikou nic neuděláme. Takže zase je to o tom, jakým způsobem my se díváme na tu danou situaci, jestli ta sklenice je napůl prázdná nebo napůl plná. Každopádně většina lidí to ani neskusí, takže nehrozí, protože ten problém, že já neuspěju, tak samozřejmě nikdo tomu nechce čelit. Mohou se bát toho, že na ně lidi budou hrubí. Třeba má někdo špatný den a osočí se na něj, prostě nebudou s nima hezky mluvit. A nebo, já to občas použiju, že je matka opustila na hlavu. Jinými slovy, že jsou úplně blbí. Jako, což občas na takový lidi narazíte. Jo, prostě potkáte člověka a ten je úplně mimo realitu, mimo chápání. Ale to jsou takové ty hlavní důvody, proč to lidé neskouší. Ten strach z toho odmítnutí je tam hrozně velký, protože většinou si to zažili. A zkuste se podívat na to, když jste třeba, když máte děti. Jo, tady už jsem se dneska ptal na děti, takže jste si tím prošli. A ty děti, když jsou malí, tak reagují na ne. Moc nereagují, že jo? Prostě oni jdou a dělají to znova a znova a znova. Jo? A to, že to nejde, tak si musí jako něco sami vyzkoušet. Jo? Oni ještě nechápou, co vy jim říkáte. Takže i u těch dětí my se můžeme učit. Je ale potřeba si uvědomit jednu základní věc. Kdo dýchá, má strach. A strach je něco, co je pro nás přirozené. Je to něco, co každý má v sobě a vůbec nic s tím neuděláte. Prostě to tam máte. Je to něco, co je spojené s člověkem a s jeho existencí. Protože díky strachu tak člověk přežije. Je to přirozená lidská emoce. Protože kdybychom neměli strach, tak už lidstvo sežrali dinosauři. No, protože byste se nebáli, že jo, a šli byste a... Takže strach vlastně pomáhá přežít. Díky strachu eliminujete spoustu situací, které vás mohou připravit o život. Takže je to opravdu přirozená emoce, kterou v sobě máme a nemá smysl si říkat cokoliv jiného. Prostě tam je. Je to hlavní program našeho mozku. Přežít.
neriskovat. Když neriskuju, přežiju. Ano, když riskuju, můžu něco získat, ale když neriskuju, tak s velkou pravděpodobností přežiju. A co chce náš mozek? Náš mozek chce, aby naše tělo žilo a fungovalo. A ten strach se mu k tomu krásně hodí. Takže snažit se přeprogramovat to, že v hlavě máme strach, úplně dobře nepůjde. Protože to tam prostě je tisíce let a máme to v genech. Takže je potřeba to přijmout, že máme strach. A je to správně, že máme strach. Takže akceptujte to. Nebojujte s tím. Je to přirozená lidská emoce. Ať už je to strach z odmítnutí, ať už je to strach z nehody, strach z nemoci, z čehokoliv. Ten strach vlastně nás chrání a ten mozek chce, aby jsme žili co nejdřív. To, jestli je to pak dobrý nebo není, to je druhá věc. Jo? Ale když to přijmeme, tak s tím můžeme pracovat, můžeme to ovlivňovat a můžeme využívat ten strach i v náš prospěch. 2 způsoby, jak se zbavit strachu. Číst motivační literaturu, přesvědčovat sám sebe, že to tak není, dívat se na motivační videa, přesvědčovat své podvědomí, že to vlastně nevadí. Tohle to už jste asi slyšeli. Asi už jste to i zkoušeli. Funguje vám to? Nefunguje, že jo? Většině lidí tohle to nefunguje. Ale těm já nechci říct, přestaňte číst, přestaňte se dívat. Tam jsou skvělé věci. Jsou tam věci, které ovlivňují vaše podvědomí a které postupně zapadají. Takže určitě to dělejte. Ale ono to není pouze o tom čtení. Jsou to prostě věci, které se zdají být jednoduchý, ale úplně nefungují. Ono vlastně nejlepší je se takovým situacím vyhnout. To je ten druhý způsob, který funguje. Takže vytvářejte si v životě takové situace, které vás nedostávají do toho, abyste ten strach tam měli. Aby tam byly ty negativní emoce. A tohle je způsob, jakým to dokážete výrazně ovlivnit. Vyhledávejte situace, které jsou pro vás pozitivní, a nebo si je vytvářet. Vemte to do svých rukou a vytvořte si takovou situaci. Lidi totiž jenom reagují. Oni reagují na vás. Je to velmi jednoduché. Když někomu přijdete, tak ten člověk reaguje na vás. Je to akce a reakce. Představte si situaci. Potkám člověka na ulici a dám mu 100 euro. Bude nadšený, že jo? Nebude to chápat, bude veselý, paráda, dostal jsem 100 euro. A on mě obejme a bude prostě reagovat na to, co jsem udělal. A úplně ta samá situace. Kompletně oba jsme ve stejném nastavení, ve stejný náladě. Já k tomu člověku přijdu a místo 100 euro mu dám pěstí do nosu. Jak bude reagovat? Úplně odlišně. On vlastně reaguje pouze na mě, na moje jednání. Jo, na téhle situaci ona je taková jako absurdní, že jo? Ale na té si to člověk dokáže uvědomit, jak to vlastně funguje. Že lidi reagují na nás. Takže co z toho plyne? Aby reagovali jinak, musíme něco změnit my, ne oni.
My musíme změnit náš způsob chování, způsob, jakým mluvíme, způsob vystupování. Protože oni na nás pouze reagují. Na tohle se zapomíná. Jo. Tohle je něco, co se lidi neuvědomují, ale funguje 100%. Lidé reagují na to, co říkáme, co děláme a na řeč těla. Možná už se někomu z vás stalo, že jste někoho potkali a teď k vám přišel a řekl, hele, já ti chci něco říct. Jo. A teď vy jste v tu chvíli už věděli, že vám chce něco prodat. Stalo se to někomu z vás? Stalo. A v takovém případě ani nezáleží na to, co ten člověk říká, ale záleží na tom, co ten člověk vlastně má v sobě. Protože vy to poznáte z té řeči těla, z té mimiky. To je totiž něco, co 99% lidí nedokáže ovlivnit. Vy dokážete ovlivnit, co říkáte. Vy se dokážete naučit řeč a mluvit něco, ale pokud vaše tělo bude vysílat úplně jiný signály, tak ten člověk naproti to pozná. Tak jako to poznáte vy. Takže jak tohleto kontrolovat a řídit? Všechno je řízeno naším záměrem. Co je to záměr? To není řečnická otázka, to se ptám vás. Co je to záměr? To, co chceme dosáhnout. Co chceme dosáhnout? To je náš cíl, no. Přesně. Takže, když jdu prodat, můj záměr je prodat, mé tělo je nastavené, že jdu prodat, takže i když budu říkat něco jiného, tak to ze mě ucítíte, že vám jdu něco prodat. To už bych musel být fakt jako velký profík, abych to dokázal všechno tohle ukontrolovat. A bohužel řada lidí to tak má, že jde prodat. Ten záměr si takhle nastaví. Potřebuji ještě jedno předplatný, abych splnil tohle. Potřebuji ještě jedno předplatný, protože pak budu mít top tým. Jo, potřebuji ještě tenhle měsíc vydělat 100 euro, tak musím dneska prodat. A když do toho jdete s tímhle, tak prodáváte, to vaše tělo to z vás vysílá a je to z vás cítit. Vím, že to zní hrozně jednoduše, ale není jednoduchý tohleto kontrolovat. Ale ten záměr vlastně je to, co vy vysíláte. A přebije to. Vy neuvidíte tu jemnou mimiku, kterou máte. A ty lidi to vnímají. Vědomně, podvědomně, prostě to vnímají. Zkuste si vy sami vzpomenout na nějaké situace, kdy jste přesně poznali, co bude následovat, když jste někoho potkali. Jo, ten záměr, který tam je, tak to naše tělo se podle toho chová. Takže takhle to má hodně lidí. I já jsem to tak vnímal. Protože jsem nevěděl taky, že to můžu mít nějak jinak. A ono to někdy zafunguje. Jo? Já neříkám, že ne. Určitě to někdy zafunguje a záleží i na tom vašem protějšku. Nicméně celou řadu lidí to odradí. A ve chvíli, kdy vy máte takovýhle záměr, tak pak velmi jednoduše často slyšíte to ne. Protože ty lidi už jakoby z principu to odmítají. Tam je totiž jedna věc. Lidi milujou nakupování, ale nesnáší, když je někdo tlačí do toho, aby nakoupil. Takže vy musíte udělat situaci, aby oni chtěli nakoupit. A přitom jim neprodávat.
tohle to je cesta. Ten svůj záměr si posunout o 1 stupeň zpátky. To znamená, nedám si za cíl té schůzky prodat. Můj cíl je předat informaci. Předat informaci o něčem skvělém, o čem já jsem přesvědčený. Vím, že to funguje, vím, že to lidem může změnit život. A můj cíl je předat informaci. A pokud si tohleto dokážu v hlavě srovnat, tak tohle je můj záměr. A protože vím, že to je něco skvělého, cítím to, vnímám to tak, mám tu zkušenost. Už jsem viděl, kolika lidem to změnilo život. Tak ze mě jde prostě pozitivní energie. A ty lidi to vycítí. Já jim pouze předám informaci. Tím jsem splnil svůj cíl. Tím pádem sám se sebou jsem spokojený. A to, jestli ten člověk ve finále uskuteční prodej nebo ne, když jo, je to fajn. Když ne, taky může to nastat. A může být řada důvodů, proč zrovna teď ne. To zrovna, když je to teď ne, neznamená, že to zítra bude ne. Ale když vy k tomu přistoupíte takhle, že splníte ten svůj cíl a máte splněný cíl, tak i sami ze sebou budete daleko víc spokojení. A neovlivní vás to, že třeba ten člověk si to teď hned nekoupí. Ale už jenom to, že on z vás neucítí, to, že ho tlačíte do prodeje, že se mu snažíte něco prodat, tak i když teď nemůže koupit, tak třeba koupí zítra nebo pozítří. Nebo za měsíc. Protože vy nevíte, v jaký on je situaci. Vy nevíte, co se s ním teď děje. Třeba před týdnem zbořil auto a musí nutně koupit nový a teď prostě nemá. Třeba ho vyhodili z práce a potřebuje zaplatit nějaký splátky hypotéky a teď prostě nemá. A vy to nevíte. A to jsou situace, se kterými se vám ty lidi nebudou chlubit. No, nevím jak vy, ale když se mi úplně něco nedaří, tak taky nejdu a nekřičím to do světa. Jo, takhle to prostě lidi mají. Takže vy nevíte, co se tam teď děje. Ale pokud ten člověk tu informaci shledá jako užitečnou, zajímavou a pro sebe prospěšnou, a i když teď nemůže, tak on se k vám rád vrátí za nějaký čas, protože z toho ničeho netlačili, protože jste mu to hezky vysvětlili. Ale musíte tam mít ten záměr a musíte si nastavit, že ten cíl je tady. A zkusit na to myslet. Zkusit na to myslet už ve chvíli, kdy si domlouváte schůzku. Připomenout si to ve chvíli, než tu schůzku začnete. Co je můj cíl? S čím já budu spokojený? Ano, já jdu předat informaci, sdělat toho člověka, já mu můžu změnit život. Když tam bude prodej, super, tak to bude skvělý pro všechny, on si ho změní co nejrychleji. Když tam dneska nebude, tak možná bude zítra, možná bude pozítří. Je to jako když zasíváte ty semínka, tak každý vám vyklíčí trošku jiný čas. Takže tohle je důležité. Neprodávám, nenutím nakupovat, nic od toho člověka nežádám. Dávám pouze lepší možnosti, než on má teď. Což tak je. To je potřeba si uvědomit, že to tak opravdu v realitě je. Protože pouze ty lidi znají svůj život a svoje možnosti nejlíp. Nemůžeme rozhodovat za ně. I když víme, že by to potřebovali, oni to ví, tak my nevíme, v jaký aktuální situaci je. Jaký bude mít výdaje, co se jim stalo v práci, co je čeká příští týden, příští měsíc. Zkuste si tohleto uvědomit, že to tak ty lidi mají. Protože vy to tak taky máte.
s váma, když se někdo baví a něco vám nabízí, tak třeba by se vám to líbilo, ale zrovna teď nemůžete. Z nějakých důvodů. Takže takhle to mají i ty lidi. Takže mým cílem je předat informace. Velmi jednoduše. Tohle to si nastavit, tohle to si opakovat. Ano, důležité je, jak ty informace předáte. Jo, to jsme si říkali předtím. Ta forma, jakým způsobem toto tomu člověku sdělíte, je na vás. To, jak vy komunikujete, to je na vás. No, vždycky je dobrý toho člověka nejdřív si poslechnout a pak teprve o něčem mluvit, pamatovat si, že méně je více a takovéhle základní věci. Ale jdeme předat informace. Protože neříct to by bylo kruté. Zní to zvláštně, ale já jsem to už taky zažil. Abyste věděli, o čem mluvím. Já jsem procházel nějakým obdobím, kdy jsem se bál, abych neslyšel to ne. Prostě to tak bylo. A měl jsem spolužáka. Pamatuju si, že jsem mu to chtěl říct, a pak jsem mu to neřekl. Protože sám jsem si vyhodnotil, že on je úplně v pohodě, že stejně by mě poslal do háje. A já ten týden jsem toho měl jako, že jsem nechtěl slyšet ne. No a potkali jsme se po nějaký době, myslím za 2 roky. A nebyl to příjemný rozhovor, protože on mi řekl, že je na mě naštvaný. Protože zjistil, že dělám zenzino, co to všechno umí. A kdybych mu to tenkrát řekl, tak on na tom byl dneska daleko líp, protože on se to dozvěděl teprve před pár měsíci a dozvěděl se, že zrovna tu nemoc, kterou on řešil, takže to dokáže úplně skvěle posunout. Ale já jsem mu to neřekl. A vymlouvat se na to, já jsem nevěděl, že máš tu nemoc, že jo, co by mi řekl. Myslíš, že všem na potkání vykládám, že mám nějakou nemoc, že jo. Takže já jsem mu vlastně vzal tu šanci. On mohl být někde jinde. A mě to, jako, to byl takový okamžik, kdy mi to fakt došlo, že dneska to neposlat dál je krutý. A to, jak člověk s tou informací naloží, to už je na něm. Jo, ale předat mu ji, dát mu tu možnost. On si tu možnost buď vybere, nebo nevybere. Ale připravit ho o tu šanci něco zlepšit, něco změnit. Nevím, já jsem se dost dlouho potom cítil špatně po tom rozhovoru. A občas mám tendenci, že se mi třeba nechce, ale pak si na tohle vždycky vzpomenu a během té krátké chvíle předám a fakt dneska to mám postavený takhle. Protože je potřeba si uvědomit, že to, co my máme, tak je lepší, než to, co oni mají. Pokud už zrovna nemají nějaký zenzeno, že jo? Pokud už zrovna na to nejedou. Ale tohle to je pravda. Já tomu člověku nezprostředkovávám nic, co by bylo horší, než má dneska. Naopak. Já mu opravdu ten život můžu zlepšit. A to ať už ve zdraví, nebo ve financích, nebo v oboji. Tak to prostě je, to je fakt. A nemám se za co stydět. Samozřejmě můžou říct ne. Ale to je o tom, že neodmítají nás, ale tu nabídku a právě teď a právě tady. A ty důvody jsme si říkali. Tam opravdu může být celá řada důvodů. Takže když už to neuslyšíte, což se vám může stát, tak jde o to si tohleto uvědomit, že zatím může být cokoliv a ten člověk to s váma nechce sdílet. Pokud to není zrovna ten člověk, kterého matka odpustila na hlavu. Jo, tam pak s tím neuděláte vůbec nic, ale na takový lidi taky narazíte.
A to je to, že mluvíme se špatnými lidmi občas. Občas to informaci sdílíme s lidmi, kde to vůbec nedává smysl. Takže i tohle je potřeba si uvědomit. Vybrat si vlastně člověka, se kterým to sdílíme, kde to ten smysl dává. Kde on se může rozhodnout. A co si pod tím představit? Tak třeba si představte, že potkáte nějakého žebráka na ulici a začnete mu vysvětlovat, jak by pro něj byl skvělý balanční olej. Jasně, máte pravdu, určitě by mu to pomohlo. Ale tam jsou objektivní důvody, proč si ho nemůže koupit. Jasně, možná vás překvapí, vytáhne 1000 a dá vám jí a řekne, jí mi volej. Ale nevím. Jo, někdy mluvíte s lidmi, kteří nemají rozhodovací pravomoci vůbec. Někdy jsou to manželky, někdy jsou to manželé. Jo? V každé rodině je to trochu jinak. A pak to úplně jako jde vniveč. Nebo přesvědčovat 10letýho kluka, jo? To je super, ale jak on to pošle dál. Takže si uvědomte taky, s kým mluvíte. Komu to říkáte. To už jsou takové jako nuance drobnější, ale je dobrý na to myslet. Abych mluvil se správnými lidmi. Jako my to zase obecně nemáme tak těžký, protože ta naše cílovka je vlastně většina populace. Většině populace to může prospět. Jo, každopádně zase ne každý si to může dovolit hned. Na druhou stranu nesoudit lidi ještě dopředu. Nevím, možná se vám to stalo, že jste si mysleli, že někdo má spoustu peněz, pak vám řekne, že to je drahý. Ano. A potom narazíte na člověka a si řeknete si, tyjo, kdyby si vzal ten olej, to by mu pomohlo a on si pak veme protokol a vezme si pro celou rodinu. Jo. Takže někdy my ovlivňujeme sami sebe, takže tohle to z té hlavy zkusit vynechat a nerozhodovat za to lidi. Takže tohle ne je potřeba akceptovat. Je to ne, který je teď a tady. Pokud vy tu svoji práci děláte dobře, předáte informaci, splnili jste svůj cíl, tak velmi často se to vrátí. Hodněkrát se mi stalo, že se mi lidi ozvali po pár měsících, po roce a zeptali se mě, ještě tohle děláš? Ještě mi můžeš pomoct? Protože ta informace k ním třeba mezi tím doputovala z víc stran. A protože věděli, že se mi do ničeho netlačil, že jsem jim to v pohodě vysvětlil, tak přišli ke mně, abych já jim pomohl. Nicméně to, co jsme si řekli, tak tomu předchází domluvit si schůzku. A jak si optimálně domluvit schůzku, abych nedostal ne? Tady jsou konkrétní příklady. Můžete si je napsat nebo si to pak vyfotit. Konkrétní věty, které můžete použít. Je tu něco, co by mohlo, ale nemuselo být prioritou. Je to jenom možnost. Je to další možný směr ve tvých volbách, ve tvých rozhodování. Je v pohodě říct ne, jen se nechci cítit špatně a provinile, že jsem ti o tom neřekl. Nechci, aby si zjistil, že jsem to věděl a neřekl ti. Mám tu něco, co můžete rozhodnout až třeba v budoucnu. Nemusíte se rozhodnout hned. Než ti povím, jak to funguje, musím říct něco důležitého. Je v pohodě říct ne a nechat vše, jak je. Můžeš říct ano a změnit svůj život k lepšímu. A já potom vše vysvětlím detailně. Tohle to jsou třeba příklady vět, které vy si ale můžete dát do svého jazyka. Je to jenom takový příklad,
kdy vlastně, když to shrnu, tak ten člověk už na začátku ví, už na začátku, když vy mu vlastně říkáte, že máte nějakou zajímavou informaci, tak už mu v tomhletom říkáte to, že on má možnost volby, že vždycky může říct ne, že vždycky se může rozhodnout. A tohle to je velmi často problém u lidí, že tohle na začátku neřeknou. Nedají na začátku tu možnost té volby. A lidi chtějí mít ty zadní vrátka. Chtějí na začátku už slyšet, že když si mě poslechnou, že můžou říct ne. Takže pokud si vymyslíte nějakou svoji 1-2 věty, třeba podle těchto vzorů, který budou respektovat tu možnost volby, tak si vám ta schůzka bude domlouvat daleko lépe. Protože ten člověk bude vědět, že vy ho tam nebudete do ničeho tlačit. Nebo to bude minimálně předpokládat, když jste mu to takhle na začátku řekli. Tady jsou trošku pokročilejší věty a techniky. Mám tu dneska pro tebe 2 nabídky. To samo o sobě vyvolá zvědavost. Protože zvědavost je další lidská emoce. Lidi jsou prostě zvědaví a chtějí se dozvědět něco nového. Jo, nemusíte použít nabídky, můžete říct, mám tady pro tebe 2 druhy informací. Zase vy si to můžete nějakým způsobem uspůsobit. Ta první, nech svůj život jít, jak je, nic neměj a je to úplně v pohodě, to si můžeš vybrat. Nebo nabídka číslo 2, co když to může vyřešit nějaký tvůj problém. Což můžeš ale posoudit pouze ty sám, to nemůžu udělat já. Já ti můžu předat jenom informaci a ty sám si můžeš rozhodnout, jestli to třeba nemůže nějaký z tvých problémů vyřešit nebo je někam posunout. Protože já neznám, co se odehrává teď v tvém životě. Nevím to. To víš jenom ty. Já ti prostě dám informace a ty se rozhodneš. Všechno zůstane tak, jak bylo, nic se nezmění, a nebo se třeba něco změní a ty to budeš považovat za prospěšné. Tohle funguje taky báječně. Ono při používání těchto technik je taky dobré si dopředu rozmyslet, s kým budete mluvit. Jestli je to někdo, koho ještě neznáte, ale většinou už je to někdo, o kom něco víte. Takže víte cirka, jaký je člověk, jak může reagovat. Takže si zkusit vybrat nějakou správnou větu, která zrovna jeho osloví. Protože ne jedna věta bude fungovat na všechny optimálně. Takže je dobrý mít připraveno jich několik a střídat. Obecně lidi mají možnost volby. A vy jim tu volbu už tady dáváte. Všechny ty příklady jsou o tom, že ty lidi si můžou zvolit, jestli ano nebo ne. A už to ví dopředu, že si to můžou zvolit. Tohle je další skvělá technika. Požádat lidi o pomoc. To funguje skvěle. Řekněte mi, když vás někdo požádá o pomoc, odmítáte, anebo neodmítáte? Co? Neodmítám. Neodmítáte. Podle toho kdo, podle toho jak. Ale dá se říct, že obecně, pokud někdo se hezky chová, je to slušný člověk, tak neodmítneme mu pomoc. Tady máte opět pár konkrétních technik. Rád bych začal nový projekt, který mi přijde velmi zajímavý. Ty jsi byl vždy takový člověk s velkým rozhledem a zajímal by mě tvůj názor. Můžu ti tady předat nějaké informace a ty mi řekneš, co si o tom myslíš? Příklad.
Rozjíždím nový projekt, vím ale, že nemáš čas, přesto by mě zajímal tvůj názor, co si o tom myslíš. Nebo třeba máš někoho, kdo se v té oblasti pohybuje, kdo by mi mohl pomoct. Další příklad. Dostal jsem se nyní do nového projektu, který je fakt výjimečný, ale potřeboval bych se poradit s někým zkušeným, jak v některých věcech pokračovat. Můžete si vymyslet jakoukoliv jinou větu. Ale to, co tady vidíte, tak je to, že říkáte, mám něco nového, něco zajímavého, potřeboval bych tvoji pomoc, potřeboval bych znát tvůj názor, a tady si samozřejmě i trochu hrajeme s egem toho člověka, kdy říkáme, ty jsi zkušený, vážím si tě a tak dále. Jo, ale zase jako používat to s rozmyslem, když půjdete za prodavačkou v potravinách a řeknete jí, hele, já bych chtěl tvůj názor, protože ty máš takovej skvělej rozhled v podnikatelském světě a v investicích, tak dáš mi půl hodiny, abych ti tady něco řekl, tak toho člověka akorát vyděsíte, že jo? Takže zase jako používat zdravý rozum u toho, ale funguje to skvěle. A myslím si, že tu půl hodinu si na vás každý vyšetří. Jo, neříkejte, že jako chcete 2 hodiny s ním mluvit. Řekněte, hele, 20-30 minut, prostě rychlý kafe někde a já se potřebuji rozhodnout a tvůj názor je pro mě důležitý. Zajímá mě, co si o tom myslíš. A tam tomu člověku vysvětlíte tohle, něco málo řeknete o firmě, o tom řešení, o testu a chtějte jenom názor. V zásadě vy jste udělali to, že jste předali tu informaci a teď je na tom člověku, jak s tím naloží. A musím říct, že velmi často ten člověk chce otestovat. Zajímá ho to, jak je na tom on. Jo, takže stává se z něj zákazník. To, jestli s váma půjde do biznesu nebo ne, kolikrát už jsem dostal i zajímavý kontakt. A jenom jsem požádal toho člověka o pomoc. Je to fakt hrozně jednoduchá technika a vy víte, že máte něco, co prostě má obrovskou sílu. Takže spíš jde jenom si vypilovat pak už tu techniku, jak tu informaci předáte a co tomu člověku předáte. Ale tohle funguje. A když tohle to použijete, tak ve většině případech si tu schůzku domluvíte. To nejhorší, co můžete udělat, je, že ten člověk vám řekne do telefonu, hele, tak mi řekni, o čem to je. No, to jako nejde, to nefunguje. Protože vy vlastně to potřebujete minimálně nakreslit a ukázat. Jo, tak mu řeknete, hele, jako hrozně rád bych ti to řekl, ale to nebude fungovat, protože já tady mám nějaké obrázky a ty jsou toho součástí a já jako potřebuju vědět ten tvůj názor na to. Jo, můžete mu říct, jo, hele, je tady nějaká technologie, která prostě umí analyzovat lidskou buňku a to je něco, co ti musím ukázat, to je něco, co ti jako těžko vysvětlím, protože jednak tomu sám moc nerozumím, jo, a jednak bych to nechtěl říct špatně. A víc bych jako neříkal. A uvidíte, že ze zkušenosti můžu říct, že ty techniky, o kterých jsem tady mluvil, tak 8 z 10 případů si tu schůzku domluvíte. Ale jde o to je používat cíleně a s rozmyslem a najít si ty správné věty, které sedí pro vás. Jo, já jsem vám sem dal věty, které používají lidi, některý z nich používám já, ale ve finále jsem si je stejně přizpůsobil a přizpůsobuju si je vždycky i vůči tomu danému člověku, se kterým mluvím. Takže chce to nějakou maličkou přípravu. A když si ji uděláte,
těch věd si dáte dohromady třeba 10. A věřte mi, že je vymyslíte docela dobře, že si fakt jako na půl hodiny ty sednete sami se sebou a vymyslíte je. Tak se vám budou hrozně dobře používat. A čím víc je budete používat, tak tím víc to bude přirozené. Ale hlavně, a proto jsme to dali až sem do téhle částky, je důležitý, abyste se stotožnili s tím záměrem, s tím cílem, s tím posláním, který vy tam máte. Jo, možná jste profík, který celý život prodává a prodá cokoliv, tak jako pak ten záměr úplně řešit nemusíte, ale většina lidí to takhle nemá. Takže tohle byly konkrétní věci. Nezní to tak složitě, není to tak jednoduchý. Jo, ono, práce s naší hlavou je to nejtěžší. Přesvědčit vlastně sám sebe o něčem. Když celý život mě někdo přesvědčoval o něčem jiným, tak je to těžké. Ale dá se s tím pracovat a můžete to úspěšně používat. Jenom je potřeba na to myslet. Je potřeba na to myslet, než zvednete ten telefon, je potřeba na to myslet, než jdete na tu schůzku. A je potřeba si tohleto uvědomit. I když si třeba budete plánovat cíle, tak si naplánujte, kolika lidem chcete předat ty informace, v jakém čase. Jo, takový to myšlení, to starší, to klasický je, naplánuj si, kolik budeš mít nových zákazníků. A ono to teoreticky jde taky. Protože vy, když to budete dělat, tak si řeknete, tak, předávám informace a vím ze zkušenosti, že když 20 lidem předám informaci, tak třeba 12 z nich se stane hned zákazníky. A s tím už se dá plánovat. Divili byste se, tyhle ty techniky, když začali lidi používat, tak se jim třeba, mám tam jednoho partnera v Čechách, a ten měl jako báječnou úspěšnost. Jo? Ten měl skvělou úspěšnost na 50 schůzek, 1 objednávka. A dělal to pořád stejně. A mu říkám, Pepo, hele, ty to děláš nějak a máš takovýhle výsledek. Co kdybys to dělal jinak? A pro něj bylo cokoliv jako těžký to změnit. Ale zase mu nevadilo to ne teda. Jo? Musím říct, že mu to vůbec nevadilo. Jako tam byl zase trochu jiný problém v tom, že jsem se zeptal, Pepo, a proč? Proč to nevyšlo? Já nevím, já už jsem se jich neptal. Já jsem na ně nechtěl tlačit. Jo, ale to už bychom zase byli v jiné přednášce, jak vlastně vést tu schůzku a jak to realizovat a co říkat a jak zvládat námitky. Jo. A tak jsem ho donutil, že jsem mu normálně řekl, že jako, když si to chce dělat po svém, tak ať si to dělá, ale já mu prostě pomáhat nebudu, že jako to je ztráta času pro mě. A udělali jsme takovou dohodu, že to týden bude dělat tak, jak chci já. A pak ať si dělá, co chce. No a za ten týden, první den se nezměnilo nic, protože on taky nic nezměnil. On měl jako pocit, že jo, ale nahrávali jsme si ty telefonáty a nic nezměnilo. Nicméně došli jsme k tomu, že za ten týden, kdy jsme fakt jako každý den to spolu konzultovali, tak z těch 50 tam najednou bylo 20 objednávek. Jo? A samozřejmě bylo to i o té technice, jak on jim to potom prezentovala a podobně. Jo? Ale zase, já se vrátím na začátek k tomu, co jsem říkal. Lidi reagují na nás. Takže pokud my se nezměníme, tak ty jejich reakce budou pravděpodobně pořád stejné. Se stejným výsledkem. Jo, prostě lidi, kteří budou jednu věc dělat 100krát stejně, tak můžou očekávat 100krát stejný výsledek. Pravděpodobnost, že bude jiný, tak se úplně nedá očekávat. Takže potřebuji změnit sám sebe, to, jak já se chovám,
protože to znamená, že ty lidi pak na mě budou reagovat jinak. No, tak jestli mu dám 100 euro nebo pěstí, že jo, tak ta reakce je jiná. Takže tohle to si uvědomte a vždycky začínejte u sebe. A tady jste dostali nějaký návod, jak to udělat. Dostali jste návod na techniky, ale za mě ta hlavní myšlenka je ten záměr. Protože když ten záměr si postavíte tak tímto způsobem, tak uvidíte, že to prostředí kolem vás se změní a že ty ne tam budou jenom minimální. A zároveň jsme si i řekli ty důvody těch ne. Takže doufám, že využijete v praxi, že mi příště řeknete, jak se vám to podařilo. Takže za mě všechno.